Velmi cennou posilu získali pro příští sezónu třebíčtí baseballisté. Od listopadu je trénuje Američan Brian Smith, který v minulosti hrál v jednom z nejslavnějších týmů světa, Los Angeles Dodgers. Smith také působil v Austrálii a Japonsku. Po ukončení své hráčské kariéry trénoval americké a australské mládežnické týmy. V České republice žije už 10 let, během kterých trénoval mládež Eagles Praha. Do Třebíče se stěhuje i se svou manželkou a synem Tomasem, jenž na zářijovém turnaji nejlepších českých mládežnických týmů do 8 let získal nejvíce individuálních ocenění. Brian Smith na trenérském postu nahradil Pavla Joska, který nyní bude v třebíčském týmu působit jako jeho hrající asistent. Od Smithova angažmá si Třebíč Nuclears slibují zlepšení herního projevu a boj o horní patra tabulky Českomoravské baseballové ligy.